Ahoj, já vás vítám u dnešního videa a dnes jsem se rozhodla vám po nějaké době zase natočit mé přírůstky do omalovánkové sbírky a nějaké pastelky nové. Tak, jdeme na to. Tak, rozhodla jsem se pořídit pár malých omalovánek s pohlednicemi a tady, jelikož už mám zasnění hotové, omalovánku, tak jsem se rozhodla si tady pořídit 20 pohlednic. Takže tady já už právě spoustu obrázků mám hotových, asi jsem v půlce. A takže to nebudeme úplně listovat, pak uvidíte video s hotovými obrázky. A ono je to i, protože jak jsem levačka, tak se mi to dost rozlepuje, takže jsou vyndaný ty daný pohlednice a pak se pokusím třeba to nějak slepit, protože posílat se je nechystám. Tak, Daydreams od Hannah Carlson. Další pohlednicovou omalovánkou je Birdtopia ve velké nebo v klasické rozměru se mi to až tak nelíbilo, ale takhle v malém mi to přišlo úžasný a už se na ní docela těším. Jsou to teda takhle ptáčci, ono to pozadí je trošku do žluta zabarvený. A budu teda muset hledat inspiraci asi na Pinterestu nebo v nějakých obrázcích a fotkách, abych viděla, jak ten daný ptáček vypadá a jaký barvy použít. Tak, takže Birdtopia, 20 pohlednic. Další pohlednicovou omalovánkou je Spring Memories. Tak, a ta vypadá, že je asi poslední. Takhle tady byly sešítky. A takhle na zase taky omalovánky. Tak, takový jarní, ten je hezký. Tady ten je zvláštní, je moc hezký. A pastelový barvičky, mám ráda ty víly a... Tak. Tak jsme to zběžně prohlídli, takže to byla Spring Memories od Karolíny Kubikovské. Já to takhle nebudu dávat dohromady, jenom to odsunu. Tak, další omalovánkou, která teda nebyla zveřejněná v nákupech, je Masias Mandalas, ale tu už mám vybarvenou, protože tu jsem docela rychle vybarvila po nákupu. Takže určitě, když byste měli zájem, tak se můžete kouknout na hotovou omalovánku. Takže to byla Masias Mandalas, která byla koupená asi tak v březnu a za měsíc byla hotová. Tak. Další omalovánkou, kterou tady mám, je od Tania Bond Astro Inklings. Já teda jsem nevěděla, jestli mi ty holčičky budou sedět, jestli se mi budou dobře malovat, protože ty zvláštní rysy v obličeji, nevím. A tak jsem pořídila tuhle omalovánku, kde je pouze 12 obrázků, je teda dvojmo, obrázky se opakují.
a uvidím, jak se mi hotové obrázky budou líbit od Tania Bond, protože každá má svůj styl svých slečen, žen, takže uvidíme, jestli pak pořídím nějakou jinou omalovánku od Tania Bond. Tak, další omalovánky, které tu mám, tak jsou těhle pět od Kamélie Angelková. Ta teďkon má jich teda strašně moc, vydává spíš mandaly, ale má i tyhle z miniatures a ty se mi strašně líbily. Takže tyhle jarní, ze kterých no už tam jsou tak nějaký hotový, takže Spring miniatures, jsou to opravdu takový obrázky menší, ale jsou moc hezký. Různý kytičky a houbičky, takový opravdu jarní. No, tady už je něco hotového. Jo. Takže 50 Spring miniatures. Tak teďko nově jsem si úplně, to je úplně čerstvá, 50 Summer miniatures. Tam teda není ani nic. Super úžasný myšičky. Tady nějak jistěrka, kočičky. Jo, docela. A docela mě i hodně baví vymalovávat. Jak nejsou až tak úplně velký ty obrázky, tak to nezabere až tak úplně času, takže super. 50 Summer miniatures. Tady 50 Summertime mandalas, to už jsou teda mandaly. Tady ty letní jsem se rozhodla koupit, protože jsou ještě jarní a ty nemám. Akorát ty její sluníčka, teda ty jsou opravdu zvláštní, ty se mi ještě tak úplně nelíbí. Takový zvláštní styl sluníčka dělá. Tak, tady jsou podzimní, ty teda hodně, protože mám podzim ráda, dýničky a takový. Lístky do červena, do žluta, do oranžová. Tak, 50 podzimních mandal a ještě samozřejmě zimní mandaly. Takhle. Jo, že to nejsou jakoby klasický mandaly, že tam v tom je nějaký ten daný předmět nebo jo, tady právě jakoby rukavičky, tak se mi to strašně líbí. Tak, 50 Winter Time Mandalas. Pak tady mám dvě omalovánky od Klárky Markové, které mi chyběly do sbírky Oslava života a Milované něžnosti. A jelikož jsem nějak zbystřila na e-shopech, že tam je výprodej, nebo že dokonce jakoby prostě se doprodávají a nejsem si jistá, jestli ještě budou nějaké dotisky, takže jsem je musela rychle mít, aby se právě nestalo, že přijdu pozdě a to by mě mrzelo, protože Klárku mám moc ráda a samozřejmě chci mít od ní každou knížku. To by opravdu. Tak. Takže Milované něžnosti a poslední její knížka omalovánková je Oslava života, kterou vydala. Tak jenom takhle zběžně, protože to jistě všichni znáte. Thank you.
Takže oslava života. A pak jsem si tady pořídila na nejlevnějších knihách tyhle trpajzlíky. Tak, od Denise Kleté, protože jsem od ní žádnou neměla, tak taky uvidím, jak se mi, protože je to taky její takový styl, ale tyhle se mi líbily jakoby z nich nejvíc, tak uvidíme, když tak třeba pak se rozmyslím a pořídím od ní ještě něco. Takže, trpajzlíci. Tak, tady Forest Girl, japonskou, úžasnou, krásnou, taky jistě všichni znáte. Její obrázky. Ono to teda moc neto, doufám, že je to takový jemňoučký, droboučký, takže ten telefon mi to moc nezabírá. Tak a poslední, tady obrovská, obrovský formát, je snad ještě větší než A4, jsou tyhle Wheelie Fairy Tales, nebo oni jsou to spíš pohádkový, od Matthias Vandenberg, takže tu na tu zase si brousím zoubky, protože jich tam těch obrázků není moc, jich tam asi jenom 15, jestli jsem dobře počítala. Jsou teda takhle veliký a vždycky mi to nejde otáčet tou jednou rukou. Jo, tady Karkulka. Tady Sněhurka, papír je teda zase úplně úžasný. Tady Šípková růženka. Tady teda pro nás Ariel, nevím, co u nich takhle, ne, nebo nějaká. Tady draci, tady takovej mandala, tak tady asi jakoby Zlatohláska nebo Lucika, dlouhými vlasy, tady tu žabičku vodní, tady s těma, tady vždycky úplně s těma lekníkama, takže to zase mě úplně 100% přesvědčilo, že ty omalovánky musí mít, protože tenhle obrázek mě moc baví. Tak tady u nás asi 7 kůzlátek. Jde mi to špatně otáčet. Popelka. Tady ošklivé káčátko. Pták ohnivák možná. No tak. Je. No, to je poslední. Takže to byla pohádková Masias Fairy Tales. Tak a to bylo z omalovánek všechno a teď se vrhneme na nějaké pastelky nové. Takže tady jsem si pořídila pastelové pastelky Marko. Tak, tady 24 kusů a jsou teda úplně super. Je teda používám jako sadu, takže vždycky nějaký obrázek, který mě zaujme právě, že bych mohla použít pastelové barvičky, takže si vezmu celou tu sadu 24 kusů a vymaluju daný obrázek s nima.
Tak, další pastelky, které jsem si pořídila, jsou od Posky. Takhle dvě pastelky na zkoušku. A jsou teda fakt super. Jo, hezky se s nima teda jakoby barví lehoučce, žádný nějak extra bílý místa nezanechávaly a hezky si i vrstvily, takže asi se rozhodnu koupit tu 24 kusovou sadu a postupně pak asi do 36, protože to je největší počet, který zatím se dá sehnat. Tak, pak jsem si dokoupila posledních 12 pastelek do také 24 kusové sady Derwent Drawing. A tady nevím, jestli jsem ukazovala, to jsou ty pastelové nebo pleťové. Tam pleťové odstíny od Colorsoft a tady mám 6 pastelek Derwent Metallic, protože v nějakých omalovánkách, teď nevím, Pop Manga, nebo kde jsem potřebovala udělat, jako tam byl obrázek nějaký jako plech, nebo jak oni tam mají ty obrázky různých strojů a tak, takže jsem se rozhodla si pořídit takhle metalické. No a poslední, která je taková novinka teďko, jsou nové odstíny od Kohinoru Polycolor, takže jsem koupila tady nějaké nové odstíny, teda tady šedivé, ty jsem teda neměla, protože jsem nejdřív na ně měla penál na 72 nebo přes 72, takže ty šedivé by se mi tam nevešly, takže ty jsem si dokoupila, protože jsem je samozřejmě musela dát do většího penálu a takže takhle tyhle nové odstíny a ještě mi teda chybí, takže snad někdy příště. Tak a to by mělo být všechno. Tak já vám děkuju za shlédnutí a zase někdy příště. Mějte se hezky a ahoj!